Ahoj kluci! Ahoj holky! Doufám, že i vy dnes máte připravený deštník. A proč? Dívala jsem se včera na předpověď počasí a říkali, že bude pršet a bude foukat silný vítr. Nefouká. Neprší. Nikde ani mráček. Děti, je to dobrý, jdem spolu na rozcvičku. Dešťové kapičky dostali nožičky, tančili na plechu, dělali neplechu. Když je venku fujavice a nesvítí sluníčko, sedneme si s knížkou na klín, je nám pěkně teplíčko. Pro dobrou kondičku mám ranní rozcvičku. Nejdřív se protřepu. Krčím se do břepu, potom se natáhnu, nahoru vytáhnu, poskočím, hop a hop, ať jsem pět celý rok. Pak si sednu do trávy a modlím se. Pane Bože, díky, že o mě vždy víš. Pane Bože, prosím, buď mi stále blíž. Amen. Dnes jsme vás trošku napínali, ale než se pořádně vydýcháte, prozradíme vám řešení naší hádanky z minulého dílu. Dnes si budeme povídat o dvou mužích. Jeden stavěl svůj dům na skále a druhý stavěl svůj dům na písku. Ahoj, děcka, pojďte blíž. Musím vám říct něco tajného. Ale slibte mi, že to nikomu neprozradíte, dřív než to bude hotové. Dnes všechny překvapím a postavím ten nejhezčí domeček na světě. Eli! Nechceš jít ven? Je tam moc hezky. Ne, mami, mám teď něco důležitého na práci. Ať hlavně za mnou nechodí Kuba. Co ty to máš za tajnosti? Nic, a věř, už chci být sama. Ale no tak, ty si chceš se mnou hrát. A dneska bys mě k sobě do pokoje nepustila? Neslyšel jsi? Běž, kluci tu dnes nemůžou. Už jsem tu a hraju si s tebou. Co to stavíš? Domeček, ale tebe dovnitř nepustím. Stejně bych se bál, že mi spadne na hlavu. Co se to tam děje? On mi zbořil domeček. Ale já se ničeho nedotkl. Spadlo to samo. Jsi ten nejhorší stavitel na světě. Pojďte sem oba, teď vás i děti naučíme písničku o tom, jak a na čem se má stavět, aby to k něčemu bylo a nedopadlo to takhle. A pak zkusíte postavit nový domeček společně a určitě se vám to podaří. Muž moudrý stavěl dům svůj na skále, muž moudrý stavěl dům svůj na skále. Muž moudrý stavěl svůj dům na skále, až přišel velký mrak. Déšť pádal a voda stoupala, déšť pádal a voda stoupala, déšť pádal a voda stoupala, a dům tam pevně stál. Muž hloupý stavěl svůj dům na písku, muž hloupý stavěl svůj dům na písku, muž hloupý stavěl svůj dům na písku, až přišel velký mrak. Déšť pádal a voda stoupala, déšť pádal a voda stoupala, déšť pádal a voda stoupala, a dům se rozsypal. Dostaví život na Pánu Ježíši, dostaví život na Pánu Ježíši, dostaví život na Pánu Ježíši, ten staví na skále. Když bouře zlá se na něj oboří, když bouře zlá se na něj oboří, když bouře zlá se na něj oboří, ten dům pak bude stát. Děti, už jistě víte, co nás naučil náš příběh. Je moc důležité vždy pozorně Bohu naslouchat a dělat, co nám říká. Potom budete jako ten moudrý muž, který postavil dům na vrcholku pevné skály.
A díky té skále bude všechno ve vašem životě dobré a pevné a žádná bouře to nezboří. A dnes si spolu vyrobíme deštník. Děti, dnes si spolu vyrobíme deštníčky. Budeme na to potřebovat tužku, nůžky, různé barevné papíry. Můžou být třeba natrhané z časopisu, anebo si je koupíte v papírnictví. A předlohu buď si deštníček namalujte, nebo si ji můžete vytisknout. Nejdříve si vezmeme hnědou pastelku a vymalujeme tady tyto části. Vemte nůžky a všechny díly z deštníku vystříhám. Tak a teď si vezmeme deštníček a nalepíme mu držátko. Vezmeme barevné papíry a postupně budeme trhat na malinké kousíčky. Všechny je postupně natrháme na malinké dílky. Vezmeme si lepidlo a plochu deštníku si namažeme. A začneme obrázky lepit. Barvičky pěkně střídáme, aby deštníček byl veselý. A je hotovo. A teď už nezmokneme. Děti, a ani dnes nepřijdete o nápovědy k naší hádance. V příštím díle postavíme obrovskou loď. Pak nám bude 40 dní pršet a nakonec, když přestane, se na obloze objeví duha. Na závěr bychom vám chtěli poděkovat za vaše výrobky. I tentokrát nám můžete poslat nové. Doufám, že jste dneska moc nezmokli a že si nás pustíte i příště. Ahoj! Ahoj!